Tenkrát tam byl kraj takový a jiný. V kraji takovém voněly květy od rána do noci a měsíc šplouchal hvězdy nahoru a dolů. V zemi takové se lidé měli rádi a dbali na ohleduplnost. Pilní opouštěli píly, aby lenochy svou pílí nedráždili. Dlouzí chodili skrčení, aby se na malé nevytahovali. Bystrozrací si zavazovali oči, aby neviděli pod prsty pletichářům a nerozčilovali je. Ti, co měli domy, je bourali, aby s těmi bez domova si byli rovni. Ale i v zemi jiné také voněly květy od rána do noci a měsíc šplouchal na obloze hvězdy nahoru a dolů. V zemi jiné se také lidé měli rádi a dbali na ohleduplnost. Pilní svojí pílí probouzeli lenochy k píli, dlouzí chodili zpříjmeně a ti malí, jak je pozorovali, den ode dne rostli. Bystrozrací vodili krátkozraké a ti, co měli domy, přijímali ty bezdomova. A komu to nevonělo, byl ponechán sám sobě. Ale nemyslete si, i v zemi takové se našli tací, co se nekrčili, v píli nepolevovali, oči si nezavazovali, domy nebourali. V zemi takové, takovým bylo ale ouvej a cize. Jejich jména byla zapsána na list bezohledných sobeckých. A představení země, takové, je vyvolávali za večeru, kdy měsíc rozkvétal a hvězdy šplouchaly nahoru a dolů. Takže po čase ohleduplní ze země takové nejen se krčili, oči zavazovali, opouštěli píly, bořili domy, ale pod vlivem představených od hlavy až k patě se křivili. Byli tak malincí a oškliví, že raději postavili vysokou zeď se zemí jinou, aby aspoň mezi sobě rovnými mohli snít o své velikosti a nerušila je zvrácenost ze sousedství, kde lidé neopouštěli píly, nekrčili se, domy nepálili a oči nezavazovali.